Ahoj všichni, vidíte u tohle dnešního videa, já jsem Semi a tohle video je vlog. Buď tohle video vyjde po holu, nebo před holem. Každopádně jsem si říkala, že vám už musím natočit nějaký vlog, protože jsem dlouho nenatáčela. Mám v tomhle videu takových pár novinek a zároveň tady s váma chci něco vyrobit, něco zažít samozřejmě a ukázat vám prostě takový můj víkend. Samozřejmě začínáme pátkem jako vždycky. Pátek, bílou svátek. No nic, koukejte na můj stolek, je celkem uklizený na to, že jsem to já. Co to bylo? Nevermind. Jdu si zavřít dveře, protože rodina moc rodinuje. Neboli moc křičí. Já se na mě teďka dívám na jeden z nás, že? A to je tak zamotaný, já vůbec třeba nevím. Já si myslím, že to bude... Já si myslím, že to nebude ani jeden z nich. Já se prostě myslím, že to nebude ani jeden z nich. Ale nevím to, protože ono jakoby každý má nějaké alibi, každý má nějaký motiv, ale zároveň nikdo nemá jakoby přímo důkaz toho, že by to byl on. Možná na tu Adi jsou až takový moc jakože hodní, chápete? Že prostě ona je taková ta blondýna, hezká, milá a taková tady tohle a nikdo by to prostě neto, jakoby nepřiřadil tu vrátku. Ale zároveň by to mohla být ona a vlastně nejjednodušší, protože by to nikdo neohádl. Napište mi do komentářů, kdo si myslíte, že to je. Vlastně první plán, který teďka chci s váma udělat, je Vision Board. Prosím, už 2024? Takže moje bývalá vision board vypadá nějak takhle. Je to celý poházený, není to vůbec preppy a nic takového. Takže než vám ukážu, než to vlastně uděláme, tak vám chci ukázat nějaké moje ty. Takže nejdříve tady máme prostě, jakoby, protože já nejím, ale chtěla bych začít jíst, akorát, že ne jakoby nezdravý věci, ale jakože zdravě, protože já mám s tím prostě strašný problém, takže to bylo hrozně moc smysluplné. Pak tady mám dvakrát stejný obrázek, z tohož jedna je nálepka. Jo, tohle je prostě nálepka, což je úplně mega moc preppy. A tohle je prostě normální vytisklý obrázek. Všechno je z Pinterestu, jo, nic není moje. Dále tu mám dvakrát opět letadílko, protože já miluji cestování a tohle roku budeme hodně cestovat. Každopádně tady mám prostě nový papír a tady mám opět nálepku. Dále tu mám prostě samozřejmě samé jedničky, že jo, protože známky jsou velmi důležité. Tak, tohle je opět normálně jenom takhle vytisklý. A tohle je zase nálepka. Tady takhle opět papírek, nálepka. A tady opět takhle. To jsou oba dva papírky. Tohle je opětovně nálepka, tohle. Tady mám prostě oblíbenou postavu, nebo vysněnou postavu prostě. Jo, jakože vím, že je k tomu potřebovat fitko a tak, ale k tomu se tady taky dostaneme a to je obě dvě, nevím, proč jsem se nevytiskla jeden nálepky. A pak tady mám zase healthy jídla. Peníze, protože peníze, potřebujete si ještě něco víc. Dále tu mám fitko. Tady to vypadá hrozně vybledle na tom, jo, ale to je úplně normální. Pak tady mám dvakrát vision board, což dám vlastně jakoby do prostředka, aby to to. Tohle, pak tady mám nákupíky, protože nákupíky, nálepka. A pak tady mám tohle, obě dvě jsou normální papírek. A opět ještě jeden k tomu a to je nálepka už jednokrát. Takhle vysněné vlásky, protože vysněné vlásky. Já jsem dnesky chtěla mít hezčí vlasy, než mám, protože je mám docela zničené, i když to tak nevypadá. Teďka se mi třeba hezky lesknou, jo, ale jinak jakože já mám docela takové už jakože... že se mi lámou a tak a chtěla bych se prostě uzdravit a teďka se proto snažím hodně dělat. Tak, pak tady nějaký zase citán, slogan, nevím, co to je, že mám. Pak tady zase nějaký slogánek, Eminem, ten tam nemůže chybět. Pak tady mám zase ten citát, ten tady mám nějak mockrát, ne? Nějak mockrát, já mluvím jak tata. Takže tady mám Sephora, protože Sephora a pak tady mám takhle MacBook, který si přeju extrémně moc a Apple. Takže to by bylo takhle všechno. Teďka to pojďme otevřít. Takže dám vám to takhle víc na tohle. Tady mám nějakou svoji skřínku vlasové hair care, jo.
Každopádně hodně lidí se mě ptalo vlastně, jakou mám rutinu vlasovou. Tak teďka jsem to začala docela jako už poklávat, tu vlasovou rutinu, ale ukážu vám to potom. Tady mám ještě ten papírek. Tak možná bych to měla vyčistit, co to sklo. To bych chtěla víc, jak je to špinavé, to jste určitě už teďka viděli. Pane bože, víte, co jsem teďka uvědomila, že já mám vlastně už 1800 sledujících. Já vám strašně moc děkuju, to je prostě úplně neskutečné. Jo, už je to lepší. A teďka tam prostě vyskládám ty věci. Eminem. Tak jo, koukajte, jak jsem to tady hezky poskládala, prostě jsem tam dala i nějaký čest, aby to bylo prostě celý bílý pod tím a vypadá to s tím takhle. A teďka? Lidičky, sejse, je to pak! Guys! I did it! Jukajte na to, to je hrozný brud. Koukejte prostě, zatrvalo mi to asi 56 hodin, ne let. Každopádně už to mám a jdem to pověsit na zeď. Trošku je to nejde. Lidičky, to jde vidět úplně jak blbec. Jo, takhle možná. Každopádně prostě už je to takhle, to trošku křivý, ale to je úplně jedno na mě, že už to je. Jako další věc, vám to strašně moc chci něco ukázat. Přišel mi balíček! A to teda od tohohle e-shopu. Je to vlastně takový malinký e-shop, který prostě já strašně moc samozřejmě podporuji menší shopíky a tak dále. Myslím si, že holky mají určitě zadělané na dobré budoucnosti, protože jak jsem viděla jejich náramky, tak jsou úplně úžasný, nádherný. A samozřejmě jdeme na to. Už mě přišel. Hroznou radost. Je teda úplně nádherný, já už jsem ho teda rozdělala, jo. Je teda úplně nádherný, tady máme takovou tlapičku a prostě takhle růžový, je to fakt moc, moc hezký, takže to první plusko. A jdem se podívat dovnitř. Je to úplně nádherný, je to takový prepy. Samozřejmě máme tady děkovnou kartičku za takovým krásným sáčku, lízátko a dva balíčky, ve kterých nevím, co je, ale já jsem teda zvědala. Takže první lízátko, prosím vás. Moje segra už strašně tohle lízátko chce dlouho, takže tohle jí musíme dát samozřejmě. Pak tady mám děkovnou kartičku, kde vlastně mám TikTok i Instagram. Takže Instagram máte tady jejich a tady máte jejich TikTok. Běžte je tam samozřejmě sledovat, protože ty ceny jsou taky úžasný, jako na to, jaký jsou to krásný balíčky a náramky. No a pak tady máme teda ty dva balíčky, vlastně tři jakoby. A ty vypadají takhle. Je to prostě úplně nádherný. Začneme tímhle balíčkem. To jsem teda dost zvědavá, co tam v něm bude. Jako první, tam máme takovýhle krásný, úplně nádherný náramek. Ale tak to je třeba... Ten teďka budu úplně nosit celou dobu. A pak takové náušničky. Juj. Ty se mi samozřejmě strašně moc líbí, ty určitě budu nosit. Nádherný, děkuji moc. A teď jdeme na ten druhý balíček. Tam jsou ještě tři balíčky, aha. Jdeme teda na tady ten první, takovým krásným sáčku. S kytičkama. O, tam jsou dvě věci. První je takový ten Phone Charms, nebo jak se to říká, já to moc nevím, jo. Ale je to krásný úplně. Tak to je bomba. Je to takhle krásný. Fakt, a s takovým medvídkama, takovým tím. No, moc, moc pěkný. A pak takovýhle prstýnek. Ten je fakt krásný, já se teda sunám teďka svůj. Takže jako za ten strašně moc děkuju. Je to úplně nádherný. Takže takhle teda první věci tady mám. A to ještě nejsme samozřejmě u konce. Další tady mám takovýhle. Já si myslím, že i s tou otvíráním máte extrémní radost.
A to je teda takovejhle, ten je úplně nádherný. Ten vypadá takhle. A jdeme na poslední balíček. Wow, jako to jsem nečekala. Mám strašnou radost, že se mnou navázali spojení. A to jsou teda dva. My heart is yours. Že segře. Segra, tady máš druhou část náramku, já mám my heart a ty máš is yours. A lízátko, ty jídlo chceš. Jo, jo. Takže já moc chci poděkovat holkám. Jo. Takže já moc chci poděkovat holkám za tenhle krásný balíček, který mě úplně zpříjemnil a celkově udělal hezký den. A mám z toho mega moc velkou radost, chci prostě strašně moc poděkovat, že jste se mnou takhle rozhodli spolupracovat nebo tak nějak. A mám z těchto věcí strašně moc velkou radost, fakt je to krásný, kde úplně vidíte, že jste se s tím fakt dali jako záležet. Já teda jsem se teďka už rozhodla po pár minutách, že vlastně budu odesílat jeden balíček vlastně jedné holčině, která si zažádala o ty kryty na telefon, který jsem dávala v tom mým ještě holu ze září, myslím. Takže jsem poprosila mamku, aby mi donesla nějaké obálky. Je tady nejen tak hezký prepy růžový, jo, ale snad to nebude vadit. A jdeme to společně zabalit. Tady jsem si to už nachystala. Tady mám tady ten celý balíček. Pořád tam jsou nějaké věci, které, jestli by někdo chtěl, tak je můžu samozřejmě dostat. Skládá se to teda tady z tohohle krytu. No, že se to tam vleze. A pak z těchhle dvou ještě. Tady je ten můj ztracený lesk. Oh my god. Já ho hledám. Uj. Přesně chutná lík teda. Takže jdeme to tam teda společně nějak narvat. Já doufám, že tam teda narvu. Teď to zapadíme. Je to, zvládla jsem to. Tak teď jdu napsat adresu. Takže já už to mám. Odešlo to asi v pondělí, protože zítra, nevím, co budu dělat, možná tam budu mít cestu. Takže bych to odešlo zítra, a nebo v pondělí. Ahojky, je sobota a já vám tady jdu ukázat moji novou velkou těžkou věc, pardon, tu otevřenou skříň. Ano, mám korzet, protože mám skoliózu. Mám docela vysokou, takže ho musím nosit a vlastně, kdyby někdo nevěděl, co to je, tak je to vlastně, aby mě to drželo, jelikož mám páteř jakoby křivou, že normální člověk má prostě takhle rovnou, tak já ho mám takhle, tak křivenou. Vlastně tohle mě pomáhá narovnat a spím v tom, už jsem se na to docela zvykla, vypadá to takhle, mám, pokračuje to ještě takhle dolů, ale nechci, aby to někoho pohoršilo, prostě také, tady to mám takhle na zapínání. Nosím to do školy, je to dost hrozný, hlavně ve škole, protože tam prostě chcete nosit topíky a tak prostě, a já tam prostě mám tohle pod velkou mikinou, protože to nechci, aby to někdo viděl a tak. A tady to vlastně takhle ovládání takovýhle, kdy to vlastně rozepnete a pak zase zapnete. Zapíná se to takhle, jo, kdybyste někdo nevěděli. A hlavně, proč vám to říkám? Říkám vám to hlavně proto, že pokud někdo taky prochází takovýmhle těžkým obdobím tady zrovna s tímhle korzetem, takže tu nejste sami a jestli potřebujete nějak pomoc nebo o tom prostě jen pohodě povykládat, tak ji můžete napsat na Instagram teda. Fakt hrozně moc ráda odpovím, pomůžu vám, doporučím vám něco, nebo prostě se o tom můžeme normálně povykládat. Lidičky, jsem z toho venku. Kdyby tak to vypadá, no? Jako extrémně to zvrdí, protože se samozřejmě potím. Face check. Jinou si připomenou, že pořád mám členství, takže se můžete jít kdykoliv připojit, ale ještě to vám chtěla říct, já jsem vám v minulém videu o členství zapomněla zmínit to, že to jde se tam připojit jen přes počítač, jo? Jako je to blbý, ale jde to jen takhle. Teďka už sedím autíčku, ségra, ona si dala, jak se jmenuje, Rafaelu, a pojedeme směr Olympia.
Je to vlastně, proti jdeme na takovou horolezeckou stěnu. Vypadá to tím zajímavě takhle na venek. Tak uvidíme, jaký to bude vevnitř. Možná, že to nebude moc lidí. Takže my už teď jdeme do Vaňkov. Logo, do Olympie, jo. Bylo to úplně úžasné. A na to moje skolerozu je to jeden z nejlepších kroužků nebo z nejlepších sportů, co já můžu jako dělat. Je to tady prostě strašně ráda. Oni tady teď udělali novou ladu Lutery, což je úplně hustý. Teď jsem na M-ku, zkouším se tady tyhle gatě. A jakoby byla jsem je velký, to je 36, tady mám 32. Ty jsou mě úplně v pohodě, jenom jsem si chtěla vzít trošku víc oversize, ale asi to nakonec nevyjde, no. Lidi, já jsem se když šla dát pokej, mám určitě taky papa, a se když se šla dát KFCčko, a víte, že teďka udělali vlastně v KFCčku nový hranolky, jakože z brambor, a jsou mnohem lepší, musím říct. Takže my už jsme teda doma a já se budu osprchovat a udělat se takovou svou večerní rutinu. Takže já už jsem teda osprchovaná. Hrozně moc lidí, jak na Instagramu, tak i v komentářích, si psalo o to, jakou mám vlasovou rutinu, protože mám hrozně hezké vlásky podle nich. Já je mám teda i hodně zničené. Takže bych vám to teda takhle ráda chtěla ukázat. Nejdřív se samozřejmě pořádně v rozčešu, já jsem se teďka umývala hřebínek, takže je v pohodě. No, ručník mám tady tenhle z Ariel, takže se na to nevadí nějak. Není to úplně hezký estetický záběr. A potom používám tři séra. První používám tohle od Parusan. To je tenhle. Potom tady tohle od Bio ne, prostě keratin. Tam je apuskofein tam je. V tomhle to je prostě tonikum. A pak tady tenhle Biohar. První teda používám tenhle. On teda hodně teče, takže na ten si dávat ty pozor. Vlastně je lepší, když se ty vlasy zčistnete takhle dozadu, protože ono se tam pak jako líp dává. Teďka vypadám jak Malfoy. Nevermind. A takhle se tam prostě pořád dávám. Už tady k kořínkám. A teďka se to vlastně takhle rukama to drbu, protože čím víc prokrovenou máte tu pokožku na hlavě, tím více vám to tam střebává, tím pádem to víc samozřejmě zabírá, že? Takže takhle pořád je to. My tomu říkáme drpkání, jo. Tak, když už takhle mám teda vlastně vydrpkaný, tak použiju tenhle Biohar a ten se tam dávám tolik, dávám se ho opět tady na tu pěšinku. Ono se teda tenhle vůbec skoro neteče, tenhle je fakt takový tuhej, takže se aj hůř nanáší. Jako poslední použiju tady tenhle, což je teda ten Bione. A ten vlastně používám. Ten se jako dělá, tady tenhle se dělá jako nejlíp, on ani tak moc neteče, takže je to dobrý a ten si dávám takhle, protože on má tady tohle hodně špičatý, takže se to tam jakože nanáší líp. Tak, teď už to mám, opět učešu, to prostě dělám za každým krukem, že se to prostě zpátky učešu. A pak, i když si nežehlím vlasy, nic si s něho nedělám, protože já jsem se nikdy nežehlila vlasy, tak i tak si dávám ochranu proti vlastně různým, jakoby, prostě proti až do 210 stupňů, protože nikdy nevíte. A teďka si dělám takový mix. Vlastně tady tohodle, je to od Balei. Tak tady tenhle na ochranu až do 210 stupňů. Vlastně dám takhle většinou dvě pumpičky. A pak používám, vlastně tohle je spíš jako do konečku, ale to jsem se už jednou poučila. A to si teda, to je takové jako taky od Balei. A to si dávám, prosím vás, úplně, že jo, no jedna kapka. Jedna kapka stačí, protože to tak strašně moc mast. Pak to dělám mezi rukama a dám to do vlásku. Tak a to by bylo všechno z mé rutiny. Jo, takže takhle prostě začínám, mám takový tričko, neřešte. A vlastně první si vezmu gumičku, protože ty vlásky se hrozně moc do toho zadrhávají. Pak si vezmu tento korzet. I tady je vlastně taková část, takže to si taky zovnu ven a roztáhnu to, co nejvíc vlastně můžu. Ruku dám semka. A jsem tam. Ono se to teda, čím dál jako díl to mám, tak mě už mám teda 5 dní, 6 dní.
Tak čím dál, jako čím díl to mám, tím líp se to nasazuje, protože se na to jako čím víc zvykám, tím víc se zvykám, že jo? Ale musím si dneska ještě upravit pyžamku. A tohle prostě takhle vypadá. No, takže my už sedíme teda v autě, je neděle. A teďka jdeme na nějakou procházku, protože je krásně. Je to fakt nádherný teda. Takže jsem dala asi brýle, protože mě štvou. A takhle to je, tady je takový lesíčku. A je to tady moc hezký. Takže jste mohli vidět, jak jsme byli na bowlingu. A pak první kolo se mi dařilo, ale druhé už ne potom. To už jsem byla i docela jako taková otrávená z toho, protože už mě to vůbec nebavilo a nešlo mi to hlavně. A to je pak jako jiná radost, když vám to nejde. A teďka už pojedeme domů a udělám si nejvíce do školy a zítra se pondělí, no. No nic, takže už je večer, já už mám nachystanou do školy, už mám zase svoji nejvíc oblíbenou věc na světě. A každopádně prostě už je večer teda a já už za chvilku budu spát. Takže tím bych se s vámi chtěla rozloučit. Strašně moc vám děkuju, že jste to video koukali až semka. Nezapomeňte mi zanechat like, odběr a napsat něco hezkého do komentáře, protože mi to moc pomůže samozřejmě, pokud se vám moje tvorba nebo moje video líbilo. A jo, mějte se hezky, přeju vám hodně štěstí a do všeho prostě v životě, protože samozřejmě mám úplně takový jako jednoduchý tady s tou věcí a tak. Takže chápu, pokud někdo taky má z toho prostě takový jako stavy a tak. Každopádně, jak jsem říkala, prostě můžete mi kdykoliv napsat a popovídáme se o tom třeba. Takže mějte se hezky. Ahoj.